Čau, tohle video neberte zas tak úplně vážně, prosím, jo? Není to tak dávno, myslím, že to bylo někdy v létě minulý rok, když zrovna neplatil žádný nouzový stav a bylo to tak všechno tak nějak ta situace v pořádku. Myslím, že jsme tenkrát seděli v hospodě někde venku a já jsem jen tak řekl, ty vole, teďka mě napadla úplně jedna šílená věc, která se může úplně klidně stát, a to, že oni vymyslí tu vakcínu a nechají nás povinně všechny vovočkovat. Jinak nebudeme moc, ty vole. Vůbec nic, ani do práce. Já teda jsem doma, takže mě práce nezajímá, no. No ale jak jsem řekl, jako ty vole, včera jsem viděl příspěvek na Seznamu, že Prymula, vole, ten podivnoch člověk, snad vymyslel, ty vole, že, nebo nevím, jestli vymyslel, ale má to v plánu, někdy do budoucna, někdy v létě, že když nebudeme všichni vovočkovaní, tak fakt nás nepustí za hranice. Budeme mít nevýhody, vole, na žádný akce nebudeme moc chodit. Tak ty vole, já jsem si řekl, do piči, já jsem to snad předpověděl, vole. Takže tohleto video berte jako takovou mou zpověď a napište mi do komentářů, co vy si o tom myslíte. Jestli jako s tím souhlasíte, protože ty vole, kde to žijeme jako? No nic lidi, to asi všechno. Dejte like, odběr. Napište koment a u dalšího videa se opět uvidíme, již brzy, mějte se krásně a sorry, že jsem vás takhle, vole, vydeptal tímhletím videem. Omlouvám se, ahoj.